Jo, Mocka má penalty. A ten její golman vypadá úplně špatný. Simon právě nedává penalty, vole, to je to. Buď to kope po pravé straně golmanovi. Zazvoní. Je čas. Nic vždycky nedá. No, tak to ten kope. Pět. Pavel to prodal, ale nechtěl postupovat. Vaďa to prodal. Trenér je kolik mám dal. Koši, vsadím litr, že je zas. On chytne z 5-4 penalty. Chytne. Vždyť chytne, vole. Dvě chytne, ale on už to má očekované na tomto. Ale on nebo nechytne ani všetci to tam budou kránskat, že budou doplná. Od ní. Hledá, že by nedali takový nesvědčí. Tak do pravé strany. Ty vole, překvapení. Víš co, s tím Majoroslavic nám dali ten pohled. Když vykopat penalty, že ty podmínky jenom jiný. Tady jste šel do mluvit. Nedá. Nevím, těžko. Jo, pěstí. Bude s chudama v nohách. Ten golman. On vždycky první chyb pustí a pak 4 chyby. Minule 3 chyby zase boží. Dobří, ale jsem nelem. Když byl indisponovaný. Ty vole, prostřed. On je frustruovaný. Jak bych řekl Grimoš. Nic. Ano, a nastupuje kdo? Míša zase. Míša pak je Krauč a poslední byl Víťa. A Víťa už nehraje, takže jen. Víťa rozhodná. To prodejte, ne? Laďo, jsou to tady tam. Už to koupil, už tam byl. Jo? Jo, co jim, že jim řekl, vole, že za led nějaká za melon, ne? Za melon. Laďo řekl, že hej, už jim poslední penál to vydávají. Kiri, tak za něco jim. Ukázka do večerky. Ale to je hlavně. Přesně, přesně tak. Divoj, mladý Orov. Bim Bims Orov. Myslíš? Uvidíš, že to kope po pravé straně, tak to. Čuješ? Po pravé straně golmanovi rame. Dimo, starý. To by si nepopravit jeho bagu, ale... No to jo? Jedna penalta. Bohužel, no. Bim Bims. Small Bim Bims. Koši, ten musí být nasraný, byl úplně roztěkaný, čum, jak chodí. Láďa to koupil. Láďa přišel, dal tam melun, vole, a hledňák. Čili ten Ogara musel být. Láďa musí mít, ten Boris musí mít nervy, jak chci. Musí mě úplně, ne. Když. Jako půjde takový vždycky čtvrtý vylej střelbí. To nedá, vole! Tak jsi právě viděl, jak se tam zatrážil, jo? Ale já to prvá, viděli jsme to, to tady. On to koupil, vole. Ne, si pičo. Na co, vole? Na co? Ty nejsi peníze, ty by musel koupit čerky. Glopis.
večerky. Hej, ale to je... Krauč! Ne! Ochu, Krauč může rozhodnout, duši. Krauč může rozhodnout. Ne, Krauč musí dát? Ne, však on, to jsme mistři. Ne, je to tam, dívej, mistři! Dívej! Ty vole! Mickey Mouse, ne asi. Tady určitě někdo zapne hudbu, to je jasné, vole, já to budu muset vypnout. Napusí to víc. Ty vole, tak nakonec, jo. Láďa to koupil, viděl jsi to. To není možné, vole. Jdeme pít, ne? Tady má pohár, však to je ten zvedlík, ať to říkám. Ale bude vědět, že si tam byl vyhrá, ty jsi debil, když už jsme to měli jasné, jsi jak kopil. Měli jasné. Když se vyhrálo, tak je to jasné.